si najdeš správne, ak tam chceš ako mať. No jo. Hele, už takhle si to nedá bolo veľmi normálne. Chceš? Ja ti to priznám, chceš. Ľučku v pohode. Poške, podívej. Poške. No, to byla náhoda, ty. Čekám to tam. Ty jo, už jsem taky. Ty jo, tak já jsem jediná slečka, která tam jde. Hej jo! Ty je hajzle! Ale byli tady borci, kteří to vyjeli s Hončem. Na toho by to sedělo. Brisko mi? Nesklame? Lulačka prostě. Jo, tamhle vidí vízu. Už ji vidím taky. Já to vymačku. No, už jsi za tím. Ty brďo. No, už to pojde. A ještě kousek. Ale buď srát. Jo. Využil jsem taktiky rozjezdu z džulku. Na posledu to dáme spolu. Jestli tak já to ukážu, já to vcouvám. Říká mi to vycouvat. Teď povědí to nějakou trasu. No, ale jdem tady po modrý a pak po žlutý. Hele, tam je. Jo, tam je mata patka. No někdo to řídit musí. My jsme tady jenom na ozdobu. Tam to jde pak do Auskýho, to už jsme zkoušeli. Ale zkus si tam dojet. Jdeš tam ze zadu ke skále, tam se to pak musí zvednout přenést. Ano. Ty to znáš, to jsou přeju. Jo, tam přejet tu hranu, dostat se tam na tu špici je problém. Hele, teď tam asi zapadnu. A ještě se tam otočím, když tam bude standard? Já mám ty. Krásná. To. Tadyhle bychom asi nevěděli. Z hlavní trasy. No, vidíš, že ti to jde. Ty stejně šikulka. A potom to je. To je jasný, vidíš to na start. Jo, pěkně. To byl jumping. To byl žabák. Viděl tvoje oči, tak to tohle minulé je věc. Ukaž ty, jak to Oh. Ale tohle by ti s dvoučlánkem nešlo ani náhodou. Jo, ono to jde. Jo, trojka to umí zaudat zbyty. Jo. Ty jo, dal to! To se bude... Lehce! Jeď, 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 jeď!
Tak jedinej. Pravej, pravej. No. Jo, jo, jo. Tak. No jo, bodeď. Ty si prostě nezvládnu tady ani, když jedeš pomalu. Tak pojď ty králi parašutisti. Srazí. Já to jenom trošku kazím. Oh. Jo. Ty jen blbni, hele. Jo, vysílačka má... Vidí, já tlačím, jo. Jo, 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 jo. To je to jsme se přestihli několik. To je prča. Teď jsem tam taky. Pěkný. Už si dole. Já taky, ale musel si. Jo. Já měl zdravotní děčko. Kde je trojku, co jsem to vlastně moc dál. Ale vzhledem tomu, že jsem byl pokaz. Ale nemohli to přemýšlela. Takhle to je ideální stav. A tahle přece tohle je docela zvláštní metoda, tohle co jezdí. Ale evidentně účinná. Ale vůbec, ne? A to zas jo. To se mi líbí, že se nevzdáš. Tam je, no. Teď jak se dvoukne do spadušku, to je jakoby spolnou dolů na druhou stranu. Já pan ta pravda doprava a to je to které na to. Ale máme více. Myslíš takhle na to? Někde musel, víte. Jede to pěkně. Jede to pěkně. No, to je teda hustý. Ty vado. Dost dobrý. Ty jsi to tam vyprovokoval. A to bylo hezký. Jo. Okay. Kdo bude první na špici? Hey!